Tak jo, máme tady Black Mesa a pokračujeme dále putování Gordona Freemana. A on je vlastně postřílí ten blb, co? Člověk nikdy neví teda. Brokno je na trojce, jo. Tak, head krabíky mu nechám. I ten kancelářský komplex není úplně zrovna nejlepší lokace, ale... Co se dá dělat? Musí se tím projít. Hele, tady mají jídelnu nějakou. Ne, tudy se projít nedá. Tak uvidíme tady. Je to takový ten starý typ her, kde vždycky byly zavřeny dveře a dá se to někudy jinudy obejít. Tím už začal Quake. Typická hláška, tyto dveře se otvírají odinut. Hele, mražák. Aha, sorry. Co tě mám sejmul? Co mi povíš? No. Těhle hadrech tady ale brzo zmrzneš zase. Tak nevím, jak moc je to safe. Nic. Já potřebuji tamhle ty šachty určitě, že jo? I nic, jo. Já chci crowbar a jdem. Určitě tam něco bude. Ne svině. Jo, typický secret je takhle. No vydá, granáty. To potěší. Takže na druhou stranu. Jak se dostat přes tohle, co? Jo, já už vím, ty vole, tady se musí udělat něco s tím. S tou píčovou na maso. A tohle už je slušná svinila. Jo, tady někde najít to kolo. Povotočit si s tím. A jíhle, to ona. A ty krabící mi začínají srát už. Tak a tamhle jasně, jak tej šachtě. Tam to pak přelezu a ty to jenom nějak vychytat, aby to bylo přesně u toho, co? Vypadá, ty vole, já se trefil úplně na první dobrou skoro. Jo, tudy. To vidím. No, taky bych mohl zpáčit, to spíš ne, jo. Neplejtovat si. Jo, já musím tudy vlastně. Já tady střílím brokovnicí ty šachty, přitom se to dá vzít všechno páčidlem. Pak si zase jako kokot budu stěžovat, že nemám munici. Jo, to jsem trefil dobře. Bych taky občas mohl použít ten quick save.
No, video. Zbytečně plejtvám. Pravdu. Další pistoli. Kurva ty záblesky, to je docela jak stroboskop. Koukal jsem, že u této hry ten YouTube nedělá úplně nějakou hnusnou kvalitu. No, jak je to taky pomalejší, tak i když je to střílečka, tak to vypadá dobře. Freeman! Good heavens! You gave me quite a scare! Don't count on the cavalry finding us down here, Doc. No a co se bude dít? But with all the elevators out of order, we can still climb. Tak na to schodiště, ne? Sakra, ne? Oh, that was awkward. Jo, to se jde sem, aha. Budeš s náma, vole. Tady byl nějaký achievement, že se musí doprovodit všichni čtyři v bezpečí, jo, ale... A teďka se o to už snažit nebudu, že jo. Je to docela slušný oprus, pokud si chce dát ten achievement. Sorry, man. Dáme další, ha? Cítni, ty vole. Žijou všichni, žijou. Já se o to snažit fakt nebudu, ale to aspoň vám říkám, že to je o achievementu. Když tady najdete asi nějaký čtyři takovýhle týpky, takže ještě jeden zbývá. A doprovodíte je někam, tak. Achievement unlock. Tak to musí já Freeman, no. Taky by si Freeman mohl dát občas quick save, co? No to je smůla tohle. Vede tohle. A někam musím jít, no hele, asi... Asi je to jasný, že výtahem, no. Vlast tam ty debile. A? Nahrává se, že by to byla fakt další lokace už. Máme tu společnost. Tak to už jsme pryč z kanceláří zase, co? Oh my god, we are doomed. Je krásný. Čekej, kde se zavírají dveře, to se mi nelíbí. Čekej. Co je tohle zač? Tak jsou ty výbušní miny. Uvidíme. A tam je asi nějaký zdravíčko, štěstíčko, tak... Nic, nic. Tohle je mina. Kurva. A ty efekty, jak se spavnou tyhle ty vortigani, tak to je docela pěkný. Přebí to ty vole.
Těma nábojima do brokovnice docela šetřili teda. Se krabící. Radši přeskočím, no to zapíná totiž tyhle ty sráče, aha, chápu. A je ten poslední, tadyhle. Tak, kam padal, hele, tadyhle si určitě asi něco vylítím. Náboje, no, super. Já bych radši ty do té brokovnice, ale. Haha. Jej prdel, ne? Buzni. Dáme quick save. Či? Jo. Já věděl, proč dát quick save. Ono to klouže ta podlaha, ne? A má takovou divnou fyziku, tyjo. Hop. A teď to podlez tady. Přelez. Přeskoč. Podlez. Má ještě někdo hlad? No, já naštěstí, já jsem teďka jet. Hele, vojáci už dorazili. Na to říkali, že jsou to vymletý mozky, ty vole. Všechno tady postřílí akorát, no. Ty ve buzna, ona si mě všimla. A vidím to na brokovnici. A jde, máme další weapon. Každopádně bych to ještě vylutil tady, ale no tady stejně asi nic nebude. Co je tohle? Počkej. A to má sekundární. Určitě ty granáty, jestli si typuju dobře. Don't shoot. To vymletým hlavám nevysvětlíš. Don't shoot. Prdele, vole. Jsem tam naběh, ty kotko. To ty vydrží nějak moc, ne? Buzerantí. Počkej, dáme brokovnici. Tady byl jsem pěkně napakovaný, už mám hovno u sebe, tyjo. No, tady je život a štít naštěstí, takže dobrý. Tady
tady bude něco, ale nic, dobrý. Tak dobijeme zdravíčko, štěstíčko. Ty ono v tom jednom je skoro 100, jo. To udělá nějaký upgrade, já myslím, že v původním Halfovi bylo maximálně 75. Uložíme radši. No a to věděl, proč to uložit. Protože jak vidím takhle nějaký vždycky propasti, tak to je průser v Halfovi. Jové, munice v prd... Je to má stejnou munici jako pistole, aha. Tak výbušný blbosti, anebo sem. To je výběr. To je Sofína volba, kurva. No já musím asi tam... A tady se nějak postíleli ty, ne? Ty výbušný blbosti. Kurva, tak se mi vůbec nepovedlo. A ty vole, z plného štítu a zdraví 62, no tak krása, tyjo. Nezabíj ty věce, ty debilé. Co ti ty věci udělali? Tamhle je buzna, číslo 2. Ty vole, kurvy. No tak, tohle bylo geniální. Přebíjej ty vole. To je hodně těžký. On má raketomet ty vole. Ty pičo. 13 HPček? Děláte si ze mě prdel, ty vole. Jak tohle mám asi přežít? Jak já si půjdu zpátky dolů pro ty zdravíčka, to kde to bylo? No. Třeba něco vylutím tady v těch malých bednách aspoň. Je tohle hodně špatný. Tam jsou ty bomby, tam určitě nechci. Já budu tam muset asi, co? Ne. Ne, to je buzna. Jsme tady má first aid, ty. Kurva, tak tohle bylo o štěstí. Kurva. Jo, je to stejná munice, koukám teďka. Dobrý, a tím jsme vyřešili situaci s... Já musím někam nahoru, ale já jsem někde vynechal ten zdravotnický potřeby, ne, někde. A to je jedno. 61 HPček jsou taky nějaký HPčko. Hele. Tak asi tamhle. Já zase vede dolů, ne? Jo, počkej.
Počkat, počkat, tady je jiná cesta. Dáme radši quick save. Zase vidím zelený mozky. Nemám žádné granáty, kurva. To je zajímavé, že ta pistole má větší damage. Ten je na méně zásahu, no má z té pistole. Koukejte, jo. Je vidět, že skoro celý zásob měl. Pic. No. Nějakých 7 nábojů. Ten jsem upalil docela k hovnu teda. Jo, go. Ty vole, to na trojce jako ta brokovnice, ne? Když si já to, tak musím na takhle dvakrát trojku, to je teda... No tohle vymyslel. Určitě pan Gabe kdysi. Protože to, ono se to chová stejně jak ten původní Half-Life určitě v tomhle ohledu. Čas dobít a... Jedeme na... Jo, to je loading. Vydá nějaká muzika, to se asi bude něco dít, ne? A vidím to na safe. Co půjde, tak putou vylučím prostě. To je dobrá muzika. To udělal lepší než v tom původním Half-Life. Má to také větší říz. Tady byly jenom HPčka, který nepotřebuju. Nuda. Jo, ještě na druhé straně bude něco určitě. Wow. Tam už je někdo hodně akční. Nic, vidím to na safe item. Tam je hoře nějaký buzerant, ne? Ty králo. Tak moc bouchá, ne? Zbláznili se. Co tam je, tyjo? Tam je tank, nebo? To je jako slušný bordel. Ty vole? Počkej, tady byl nějaký ty HPčka.
vůbec nevím, co se tam děje, jako. No, očividně to tam asi bombardujou, nebo něco takovýho. Vidí, HP čekáme 100, no, co je to bylo zase? Děláte si prdel? Do šachty! Tam jsou buzerandí, tyjo. Ano, armáda nám přišla pomoct od životů vědců. Cíl všechno eliminovat. Nic. Aha, tady mrtvej. Ty vole. Ten mi dal flákanec, ty ho sudem. Zdravíčko skoro v prdeli. Tadyhle, šachtou normálně pryč. Nebylo moc chytrý. Everyone associated with the project. Judging by your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong. Isn't that right? A jo, malinko se to pokazilo. Jsme si asi všichni všimli, ne? No, zmáčkni to červené tlačítko a pokračujeme. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever is left of the Lambda team. You can trust them. You can trust all of us. Tak jo, to bude taková ta raketa, raketový sila, to si pamatuju. Máme to kompletní. Můžeme pokračovat dále. No vida. Raketové silo. Jo. To bude. Easy peasy. Možná. A, exploziv, tak to ne. Hlavně nic nemačkat. Ajajaj, svinucha. Tak pojď.
No někam si jede, to je jasné, ale já to tady ještě prvou trošku prošmědím. A třeba ta šachta. My se mohli něco schovávat, že jo. Jo, on ten blbec leze na tu lampu, ne, jo. Pojď, pojď, pojď. No jde, další granáty, který vůbec nepoužívám. Down, down, down. Ale HPčka je potřebuju, dobrý, tak to tak jak hovnu. Jo, teďka slezu dolů a zjistím, že tam není nic, ne? Budu nasranej. To bude taková ta cesta tím vláčkem, ne tyjo? Jestli se nepletu, ale možná si to pletu s ničím. Ok, ten tady nic za parkovýho není. Kdo je tamhle? Je strašná chujovina tohle. To je přidbat, ale takhle se přidává plyn. Musí se nějak přepínat ty výhybky, jestli se nepletu. Takhle se dá víc. Ještě víc. A repráček nemá šanci. Jako mohl bych je pozabíjet, že jo, po cestě, kdybych si to chtěl zdelšit, ale... Asi celkem nemá důvod. Tak, jej. No vidět, to je zelený tady. Může být do trubky. No, můžu to zkusit. Tu brokovnici nedali na nějakou jinou klávesu, ty jako, kdo chce mít samopal a brokovnici na stejné klávese, typle. Oh shit. Tam je radiace, tak to není dobrý. Jako slušně ta brokovnice rozmrdává. Já mu zkusit ty granáty, ne? Jak jsou? Bum. Je další svině, ještě tam je jedna někde, tamhle. Nic? A je po ní. Tak dobrá, ale kudy teď? Ty použijem se nějak do toho výtahu tamhle, hm? Teď jde o to, jestli pojede. Jo, svítí zeleně, to dobrý.
Ty krávo, to se nepráky. No už je to fakt seriá, zmáčknu trojku, protože chci prostě brkovit se, on tam musí ten samopal, tyjo, kolik je to, jako udělat takhle člověk třikrát, je to v pohodě, jo, a třikrát, dvakrát, ale. Je to prostě neergonomický. By to byly aspoň podobné zbraně, ale fakt jako samopal a brkovice, to je úplně něco jiného, tyjo. Ty vole, mají slušný dosah ty svině. Jo. Tam byl taky ten klovač, nebo jak se to nazývá ta svině, tohle, no. Já radši půjdu pryč, než se nasedej na mě. No jasně, že jdu do toho, proto tady jsem. Bych zachránil svět, ne, ty vole? Jo, a jak se to tady dělalo? No, možná se taky stačí jen to takhle proběhnout, že jo? Já úplně nevím, ty jo. Ono si mě to asi všímat nebude, že jo, úplně. No to jenom slyší kravál. Dělej. Opla. Jo, skoro bez ztráty. Teďka jump. OK. Já taky trošku rush, ne, ty jo. Si tu hru vůbec nevychutnávám, ty jo. To prostě běžím. I když chce si tady vychutnávat, že jo. Tyhle, tamhle se ta svině. To se. Jak se odmrdela? Ne, neodmrdela. A vypadalo to tak. Ty vole. A dává slušnou ťavku teda. Jdeme dál. Já myslím, že tu raketu ještě možná stihneme odpálit. Hele, oni spali, to je dobrý. Tak nějaký to páčidlo, jeden. Povědala. Co hodí? Já furt dávám quicksave, ale ještě jsem ani nevyužil, tyjo. Já ty granáty taky, když už je mám. Hehe. A víš, tyjo. Že to neby tady mohl dělat problémy. No, dám to zlikviduje další. Tak, teďka tohle. Kurva, tak je. Vítejte, buzny.
To je lepší zvuk, měli teda v originále. Tam vysílali fakt takovou hodně silnou zvukovou vlnu. Jo, tohle mě někde utopí, tyvo, já to vím, to tuším. Já musím tamhle pak přeskočit na ten výstupek, ale. No počkej, to se musí tamhle, už to vidím. Ajajajajajajajaj, chybně. Kurva. Tak znova. Jo, ale to safe, tak když se ten výtah zapne, no, tak to je geniální. No, já se musím dostat tamto, že opak nějak, ale. Něco musím udělat dole. Dívala, ne, tam se nechci koupat. Teď jsem si zahrál na zelený mozek, tyjo. Zastřelil jsem vědce. Oh shit, to je nějaká pás, ne? Aha, další. No prdele. A tak tudy asi ne. Is drastically improved. Now go away and don't tell anyone I'm here. Ty jsi hezký, ale k čemu tady seš teda, když tu nemáš ani pořádný tlačítka, co bys mohl? Hele, tohle můžu zmáčknout, dobrý, kecal jsem. Je tu nějaké červené tlačítko. Ty vole, tam já se tam mrchal. Tak, jednu mezi oči. Další červené tlačítko. Takže tý munice mám, kurva. Teďka se zpátky. Dero. Ježiši, ty vole, zase repráky. Aha, ona ta přechodovka tadyhle, Teď, jestli nebudu šetřit tou municí, tak to tady za chvíli budu mlátit všechno k tím skurveným páčidlem. Dobrý. On tady zase po žebříku nahoru, protože výtah je v píči. Jo, to vypadá, že to nahoru nevede, ale oni tam se vykreslou pomalu, ne, ty schody. Oni udělali takovou omezenou výu distanc. Pardon. Se dneska nějaký nevyspalej. Opa. Se ještě bude muset pustit ten, ne? Benzín.
Oh shit. Je, kam ještě teda musím jít? Jako mám to uložený, no ale... Nedělej. Co dělej? Kurva. A to dáme. Chce to páčidlo za první? Možná bych mohl tyhle ty bomby, co? To úplně nefunguje. Přijde, že to taky hodně random. Dělej, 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 Freemane. Dostaneš se tam, super. Přišel jsem jenom oštít. Ono se to asi takhle dělat úplně nemá, ale... Na to se DPS. Loading, to je loading na každém kroku, no, no jasně, sourozdová engine. Když oni možná spíš kopírovali ty loadingy z toho původního Halfa. Čekej, tohle někam. Ajajajajaj. A nic. Tohle jsou hrozně svině, jak hází ty předměty, ale já už fakt nemám munici, ne, ty jo. To je úplně v píči. Do té vody bych mohl spadnout, a ne, ty jo. Kurva. A poslední dva náboje do brokovnice. To si ze mě děláte prdel. Já to tady budu mlátit prostě holýma pěstma, ne? Nakonec, ty. No, pojď sem, vole, debile. A další HPčka v píči. 40 HPček, žádná munice. Jděte do prdela, tyjo. Hele, mám ty skurvený granáty aspoň. Jdej, vole. Mrdho, to víš. Další debil. Pojď. Pojď mi, vole. Ha. To je snad poprvé v nějakých hře, co jsem použil granáty. Jako opravdu... obraně. Hele, munice do brokovny. Tady nic. Kdy zase. Nebude se zapínat někde ten benzín nebo něco takového. Ne, ne, počkej, tam, to bylo tamto. Tady se zapíná tato velká turbína, že jo. Zásadní otázka, kde už to vidím tamhle. Radši si to sejfnu, tady čekám nějakou pičovinu. Tam se začne točit. Rychle. Už bych pak nestihl zdrhnout, jo. Já, dobrý. Dobrý, jo. Kudy ven? Tudy asi ne.
Kde jsi takhle přišel? Teda já zkusím letět v tom vzduchu schválně, jo. Třeba to jsem někam vede. Jo, ale tady jsou šachty, tak to jo. To mohli říct. No tato hra vlastně neříká hráčům, kam má jít vůbec. Jo, to je... Prostě taky najdi si to. Někam máš jít, něco se někde má udělat. Pokud si to někdo nepamatuje, nehrál to nikdy, tak může mít docela problém. Ale o střílení hráči tak nějak tuší, kam jít. A ten Half-Life si taky úplně nepamatuju, že jo, ale to je prostě taky... intuitivní celkem. Nejsou tady vyloženě žádné sviňárny. Nebo aspoň myslím. A víš. A vidíme to tak, že odpalíme tu svini, co je v tom raketovém silu, a dáme si pak pokračování příště. Tyba, dostanou slušená prdel. Já s tím vůbec, ale vůbec neseru. Já to určitě budu potřebovat. Aj, tam jsem to zase spadnul. Tady už jsem byl. A je to. Tak hrajeme tady pianko, ale tady je tato svině. Tak co s ní uděláme? Jo. Divona jde po tom místě, kam jsem střílil s tím. Jasně, ty vole. Štěstí se to dá takhle rychle proběhnout, a je to. Tak, hasta la vista, baby. Ha ha ha, chcípni zmrde. Chcípni. Nádhera. Dá si někdo grillovanou svini? To je dobrá hláška. Pokud to krvácí, můžeš to zabít. No a co dál? Jo, vlastně tam se dá jít do toho sila, jo, já jsem blbej. No, a já si myslím, že bychom si pokračování mohli dát zase příště. Tam bude nějaký loading, tak já to tam nechám uložit a ono tam bude nějaký odpálení té rakety, myslím taky. Že se vyšle nějaká sonda nebo co. Tak to si zase necháme na příště, protože to bude taková část. Víceméně zase něco někde zapnout, něco někde připravit, no a pak teprve odpálit tu raketu. Aj. Já to uložím tady, jestli se mi podaří z toho vylézt. Jo, super. Tak jo. A uvidíme se zase u příští epizody. Zatím se mějte a
Doufám, že se vám tohle hra líbí.